Málo kdo ví, že známý spisovatel Jaroslav Seifert je neodmyslitelně spjatý s Kralupami nad Vltavou. Měl tu totiž kořeny, jeho babička s dědou odsud pocházeli a on si tento kraj velmi oblíbil. Proto, když se rozhodovalo o místě jeho posledního odpočinku, byl právě kralupský hřbitov jasnou volbou. A tak tedy v rámci festivalu Seifertovy Kralupy chodí místní každoročně k jeho hrobu uctít jeho památku. Přišla dokonce i jeho vnučka Klára. Pokud je nějaké historické datum, jako třeba dneska by měl pan Seifert narozeniny, tak je asi samozřejmostí, nebo mělo by být samozřejmostí, že to město uctí památku takovéhoto člověka, takovéto význačné osobnosti. A jak jsem řekl ve svém proslovu, držitel Nobelovy ceny, těch na světě moc není. Pro mě je to vždycky neskutečně slavnostní událost. Pana Seiferta mám moc ráda. Jsem ráda, že můžu být součástí tohoto festivalu, že jsem pořadatel festivalu. Vytvářím program a vždycky se snažím, aby ten program korespondoval s jeho dílem, aby jsme ho uctili, protože není to jenom o tom, že je to nositel Nobelovy ceny, ale když si projdete jeho život, tak to byl člověk, který byl neskutečně veselý, šťastný, společenský a jeho básně jsou toho všeho plné. Kromě pokládání květin bylo součástí akce i hudební vystoupení a hlavně recitace básní tohoto významného autora. Jako jeden z mála se přednesu ujal pan Jan Brož z kapely Devítka, která v Kralupech často vystupuje. Jen zeptejte se belfortského lva, zda nevyměnil by si věčnost z Pískovce za jeden den. Když jsem v 15 letech objevil poezii a opravdu, tak víte, to je ten krásný věk, vhodný pro poezii, tak to byl právě pan Jaroslav Seifert. Jehož knížku jsem si jeden čtvrtek koupil a tuším, že to bylo Všechny krásy světa. A zamiloval jsem se do poezie. Takže já vlastně panu Seifertovi vděčím i za to, že mám poezii rád. A jaký jsem měl dneska pocit, přiznám se, že jsem měl od rána trošičku sevřený žaludek, protože je to snesnad zodpovědnost, ale je to hodně emotivní prožitek. Tvář pyšná, Paříž! Vždyť naše oči se tam setkaly. S úsměvy žen. Rovnou ze hřbitova se místní přesunuli do Kralupského kulturního domu, kde se konalo vyhlášení vítězů autorské literární soutěže Seifertovy Kralupy. A dalo by se říci, že tento slavnostní akt je gro celého festivalu. Ten rok se nám sešlo skoro 70 autorů, 70 soutěžních prací, takže porota měla opravdu hodně práce a krásné práce, protože to bylo všechno nádhera, krásné básně, krásné verše. Je to pro mě velká čest. Já se literatuře a konkrétně poezii věnuji už celkem dlouho, vždycky mě strašně zajímala, už vlastně i na základní škole jsem samotného Jaroslava Seiferta recitoval v soutěžích, ale samotnému psaní se věnuji teprve rok a půl a na konci minulého školního roku jsem si řekl, že bych mohl zkusit nějaký text poslat do soutěže a tak jsem si vybral právě Seifertovy Kralupy a asi to dopadlo dobře, protože jsem dneska tady. Vítězné básně nepřednesl nikdo jiný než právě frontman kapely Devítka Jan Brož, který stihl přítomným během vyhlášení také zaspívat. Pro Kralupy TV Veronika Kuželková.